Ahoj, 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 tady Martin. V dnešním videu si vysvětlíme, proč je to tak strašně důležité vypadat sexy, vypadat hezky, prostě atraktivně. No a hlavně, jak to udělat. Pokud jste dívky, potřebujete těch věcí, které musíte udělat k tomu, abyste vypadali atraktivně, mnohem více. Nám mužům stačí pár, řekněme, nezbytností. Takže než se k ním dostanu, tak ze sebe musím udělat malinko člověka. K tomu, aby se muž cítil dobře, stačí být hladce oholen. Já se do hladka nikdy neholím, já se holím na 1 mm, je to praktičtější, nemám potom pupínky, podrážděnou pokožku a tak dále a tak dále. Tak, potom samozřejmě správný muž holí to, co je vidět samozřejmě, ale, jo, holí i ty místa, která takzvaně standardně vidět nejsou. A my si jedno takové místo teďko oholíme. Jdeme na to. To bylo jedno z takových méně viditelných, hůře přístupných míst. Muž jich má ale na svém těle samozřejmě mnohem více. Tabu, o kterém skoro žádný muž nemluví, jsou uši. Když už máte vyjetej nos, musíte vyjet i uši. Takže jdeme na to. Zapněme přístroj. No, takže chlapi, jak vidíte, nic to samozřejmě není. Nebolí to a tak dále. Ale když už ten přístroj máte v ruce, tak si s ním můžete upravit na svém těle téměř cokoliv. Já se soustředím hlavně na oblast tváře, protože o tu nám jde dneska především. Děláme ze sebe krásné. Takže já si vemu i obočí. Každý má trochu jinou techniku. Ano, já mám svou. Nadzvednu to obočí, a všechny ty části obočí, které přečínívají přes prst, tak tímto strojem velmi jednoduše odstraním. Vy to asi neuvidíte, ale toto je krásně hladké obočí. A tady to je ten vlasatý brežněv, kterého já se teďko taky samozřejmě zbavím. No, a když už máme tyhle ty přípravné procedury takzvaně za sebou, tak se konečně dostáváme k meritu celého videa a toho, proč jsme tady vlastně dneska. Na odstranění černých teček a já nevím čeho všeho ještě možného, můžete použít černou slupovací masku nebo smývatelnou masku z černého uhlí. Nic moc. Ale ta maska, kvůli které jsme se tady dneska vlastně sešli a která nám pomůže s odstraněním černých teček,
s nějakými prostě kožními problémy, šupiny, suchá kůže a tak dále. S tím vším nám pomůže tato maska. Já vám ji zaostřím. Doufám, že jste ji všichni viděli. Mimochodem nemám za to ani korunu, jo, naopak musel jsem si ji sám koupit, stála asi 270 korun. Je to maska z bílého jílu, ta se nanese, nechá uschnout a pak se sloupne. Má jeden takový vedlejší efekt, kvůli kterému jakoby v ten den čištění nedoporučuji chodit. Jaksi na rande, ale k tomu všemu se samozřejmě ještě dostaneme. Takže my si teď masku pěkně naneseme. Nesmíme zapomenout na té zónu, ta je strašně důležitá. Nevím proč, ale říkají to v každém beauty videu, takže ode mě to slyšíte teďko také. A hezky, pěkně, nebojte se přitlačit, ať se ta maska hezky dostane do všech pórů vašeho čela, obličeje, prostě do všech pórů těch míst, kam si ji přejete nanést. A až si ji koupíte a vyzkoušíte, už žádnou černou srajdu chtít nebudete. A vyrábět to může kdo chce. Pěkně a tlačíme hezky, aby jsme tu masku pěkně zanesli do těch pórů. Jak jsem říkal, důležitá je ta T-zóna, to je tady. Ano. Já potom samozřejmě používám takhle i to, nanáším na ty líční kosti, protože tam se těch nečistot dostává, zanáší se ta pleť velmi často a hodně těmi nečistotami, takže tam se nebojíme tu masku skutečně vetřít masivně. Tak, ano, a teďko někdo se bojí, že bude vypadat jako panda, jo, nebo jako blbec. Prosím vás, ať vypadáte tak či tak, stejně si to o vás mnozí řeknou, stejně jako o mně. Takže propojíme lícní kosti s té zónou okolo očí a vytvoříme takové oči. No. Potom to samozřejmě naneseme takhle hodně okolo nosu. Tam mají hodně lidi taky problémy. Doporučuji skutečně se tam předtím nejdřív oholit. Když to neuděláte, bude to zajímavé, až ji budete sundávat dolů. No a někdo si taky udělá takhle tu mušku. Takže ani my nebudeme výjimkou. No. A mezi tím, co nám maska bude schnout, tak vy samozřejmě si můžete vyřešit věci na Instači, co je novýho na Faceu, můžete mrknout na Twitter, jestli ho máte, a tak dále, a tak dále. Věnujte tomu zhruba asi tak 15 minut, aby ta maska hezky pěkně uschla. No, a my jsme se posunuli v čase asi o 15 minut, aby ta maska měla možnost zaschnout a teď ji jenom sloupneme, takže musíme ji nakrabatět, aby jsme ji mohli sloupnout. Takhle hezky ona povolí, na těch okrajích povolí a pak jenom sloupnete. To, co prosím vás nepůjde, třeba to, tak se potom dá samozřejmě omýt vlažnou vodou.
všechny ty nečistoty jsou tady takhle v té masce. Já vám to zase zaostřím. Ano. Jestli jste tam nic neviděli, tak si z toho nic nedělejte. Tak, zbytek jenom opláchneme vlažnou vodou. Teď už jsme zase mladí a krásní. Tak, jak jsem říkal, tahle bílá maska z bílého jílu je naprosto úžasná. Má jednu jedinou obrovskou nevýhodu, chybu. Pro někoho, kdo má třeba víc senzitivní pleť, to znamená citlivou pleť, jako třeba já, tak vidíte, že tam, kde byla ta maska, už se krásně vybarvuji do ruda. No a že teďko budu mít padlý oči až do rána. Ale nebojte, hned ráno můžete zase mazat do školy, tedy po tom, co uděláte svoji ranní rutinu. Kluci nějakou, holky taky nějakou, no a pak alou do školy. Ale ještě předtím my jako poslední krok použijeme nějaký, to je úplně jedno, jakýkoliv mastný krém, v mém případě krém pro zralou pokožku. Ano, ne, prosím vás, ne pro zrající pokožku. To jsou třeba sirečky nebo romadur nebo nějaký jiný extrémně vonavý sír, ten skutečně zraje. Jo, to je zrající, ale já mám zralou pleť. Takže pěkně, hezky, to naneseme, pěkně, mastný film, ať tam je, nebojíme se toho. A do rána jsme zase krásně jednobarevný a můžeme jít za svýma povinnostma. A my jsme si nanesli hezky, pěkně mastnou vrstvu, pěkně, nebojíme se toho. Ono se to do rána vsaje do té pokožky a budeme zase. Takže já doufám, že vám dnešní beauty okénko otevřelo nejenom pory, ale hlavně oči, že kluci, dbejte na sebe. Holky, važte si toho, že o sebe ty kluci dbají. Samozřejmě pečujte taky o sebe a vůbec, všeobecně, milujte se, množte se, sdílejte mě, odebírejte, nezapomeňte zacinkat na zvoneček, protože další moc pěkné beauty okénko na vás v případě zájmu, to mi napište do komentářů, jestli o to stojíte. Bude čekat příště, takže ahoj, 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 to byl Martin.